Dvě třináctky pohromadě a krásné počasí k tomu. V pátek 13. května se ve Štětí konal 13. den s Ajaxem. Tradiční akce, v rámci které se školáci seznamují se složkami integrovaného záchranného systému, probíhala v parku u Labe a dorazilo na ní zhruba 200 dětí. Dřív to organizovala policie, teď vlastně se to přesunulo na městské policie a takový, protože policie už jakoby prioritně tenhle ten projekt opustila a přenechala ho městským policím, takže tady ve Štědí to organizuje město a městská policie s tím, že my samozřejmě poskytujeme součinnost ohledně tohohle a dál na této akci spolupracujeme. Jedeme jenom v rámci to, co nám dovolí možnosti územního odboru Litoměřice. A nemůžeme se spolehat na krajské složky, jako je pořiční oddělení, případně pořádková jednotka, takže máme tady jenom takovou náhražku, ale myslím si, že pro ty děti je to plnohodnotně zastoupený. Myslím si, že ta účast je tady bohatá, byť ne úplně všechno, co jsme si představovali, ale většinu zastoupení tady máme. Jsou to v podstatě všechny složky integrovaného záchranného systému, který tady můžeme vidět, plus teda jejich činnosti. Takže za mě jednoznačně, i co se týče počasí, letošní ročník bezvadný. Školáci si mohli například vlézt do policejního auta, prohlédnout si zblízka vybavení hasičského vozu nebo na vlastní oči vidět, co všechno dokáže policejní pes. Reakce dětí jen potvrzují, že letošní ročník byl navzdory všemu opravdu bezvadný. Líbí se mi ta záchranka, protože já tam chodím na kroužek a vždycky mi tam něco děláme, maskujeme se, budeme mít a děláme třeba resuscitaci. Mně se tady líbilo, jak s náma policajt dělal otisky prstů. Mně se tady líbilo asi nejvíc, jakože ze všeho ty psovadě. Nejradši by jsem třeba chtěl být policajtem nebo hasičem, protože ty mají takovou dobrou práci. Určitě bych chtěl být policajtem. Já bych sem chtěl být policajtem. Mně se líbí, jak hodíme lidi a jak je dáváme do vězení. Den s Ajaxem je vyvrcholením celoročního projektu, v rámci kterého děti v průběhu školního roku pracují s Ajaxovým zápisníkem, který dostali od svých učitelů. Zápisník obsahuje 10 témat a věnuje se správnému pohybu po komunikacích, šikaně nebo hazardním hrám.